Můžete mluvit. Co chcete, abych řekla, Láďo? Abyste ukončila tento zápas, který nikdy nekončí. Můžu říct ten vtip? Chcete vtip? Diváci, nechcete si na večer. Dobře, jsem měkký. Řekněte ho. Ale jak je krátký a vtipku, a úderný. A o lásce. Já nevím, co jsem to řekl. Je to láska na smrt. Je to o tom, jak běží po poušti Pinokio a nad ním mladí datel. No, to bylo dobrý. Láďa, to nefunguje. Už. Vážení diváci, děkujeme vám za vaši přízeň, za to, že jste přišli sem a páteční večer strávili s námi. Děkujeme týmům Klika, za stavu Jumanáku, Pěky, Thank you.